Nejdřív mě zahřál grilovaný kamember, to bylo to v téhle zimě hodně příjemné. A pak chorvatské ryby. Poslední nejlepší zážitek mám tamhle z stánku z té restaurace Lagár. Tam jsme měli, co to bylo, panenka s liškama, ale to byla výborná. Já už sem chodím od začátku, takže mně se to líbí, já prostě vždycky si udělám volno a jdu sem. A je příjemné, sice fouká, ale že není tak vedro jako minulý rok, protože to bylo náročnější. Hamburger s křepelčím vajíčkem byl opravdu velice luxusní. Ochutnal jsem od třech vlastně burgeráckých společností. Všecko bylo na světové úrovni, bych dokázal tvrdit. A myslím si, že to tady má vysokou úroveň. A hlavně se mi líbí, že ochutnáte z těch restaurací vždycky po malých kouscích. Třeba do nich ani člověk nejde, ale ochutná rád. Nebo třeba ten hmyz pražený. Takový i pro odvážnější. No a mi nejvíc chutnal asi tady ten hmyz, to byl pro mě zážitek jako největší asi. Já jsem čekala, že to bude něco zvláštního, možná i nechutného, ale bylo chutnalo to jako smažené kuře, že bylo to hrozně super.